Je tady Martin Hašek, tak jsme zvolili téma možná pro někoho překvapivé, protože Martin se z fotbalových trávníků přesunul na stříbrná plátna kin. Tady jsem hrál já fotbal, třetí ligu, tady vedle brácha hrál hokej a na tomhle hřišti táta dělal správce, to znamená staral se tady o tu plochu, tak já jsem tady byl v té třetí lize a spoustu hlasů se ke mně takovým obratem doneslo, že vlastně jsem tady ne, protože bych byl dobrý, ale protože táta tady dělá správce a brácha, že je výborný hokejista, takže proto já jsem v tom Ačku, takže ve svých 19 letech jsem musel vyvracet názory, že jestli mám nebo nemám na třetí ligu, nakonec se ukázalo, že asi jo, když jsem pak hrál tu ligu mistrů třeba například. V dubnu 2017 se pak Martin Hašek stal koučem vršovických Bohemians a právě během angažmá u Klokanů vznikl tento 75-minutový dokument. Diváci se jeho prostřednictvím mohou mimo jiné blíže seznámit s metodami 50-letého trenéra. Například se dozví, jak řeší konflikt mezi hráči, co se na tréninku div neporvali. Není potřeba se tady, vole, dát pěstí, potřeba dát to najevo, aby to pocítil. Ale stejně, když budeš mít osla, který nechce běžet, tak ho můžeš dát, jak chceš. Podívej se na tohle, co si dělá tady z toho. Když jsi osel, tak jsi osel. A Jusuf netáhne, to je pravda. A netáhne pořád. A určitý zdravotní problémy. A já se budu dát do tréninku. Takže to musíme akceptovat. To je tak, jako on trénuje se zdravotní problémy. Takže to akceptuji, jinak bych je vymet oba. A co mám dělat? Když budeme trénovat všichni zdraví, tak nás bude 11. No tak člověk by možná čekal, že svůj film bude mít bratr Dominik nebo syn Martin a on to je film o tobě. Kdy to jde do kin? Do kina to jde ve čtvrtek, do kin, do jednoho kina. No dobře, a když se to jako, když to bude úspěšný, tak bude možná do více kin, ne? Nebo ne? To jde úplně mimo mě, já s ním nemám nic společného, jenom ten film je po mně. Já jsem to nevymyslel, já to netočil a já jsem to dokonce ani neviděl, takže teďka tohle, to, co jste tady pustili, jak jsem viděl poprvé. Ale pamatuju si to z tréninku teda. A kdo byl ten osel teda? To bylo obecně osel. Se tam měli nějaký hráči, kteří trénovali s zdravotním handicapem a pak tam jiní hráči po nich chtěli, aby pracovali, jako kdyby byli zdraví, no, ale oni nemohli pracovat, jako kdyby byli zdraví. Otázka, jak se tomu podávali nebo ne, a vznikaly prostě třenice, no. Je to špatně, když hráč, který není úplně zdravý, trénuje, ale nás bylo tenkrát asi, by nás bylo fakt málo do tréninku a tak jsem i přesto, že vím, že je to špatně, tak jsem ty kluky, který nebyli úplně zdraví, tak jsem do tréninku vzal. A na někoho jsi tam ukázal, nebyl to syn já Filip? Já si myslím, že to byl Filip, no, ale neviděl jsem ho zepředu. Tak. No tak zpátky k tomu, teď je premiéra, jo, ve takže čtvrtek. Ve čtvrtek je 20.30 Kino Bioko, premiéra. Dokonce myslím, že už se divák může občerstvit předtím, než půjde na film. No a je to časozběrný dokument. Já znovu opakuju, já jsem to neviděl, nevymyslel jsem to, ale je to o mně. A je to o mně, protože Petr Tomášek, který to točil, už měl zkušenost předtím, natočil něco podobného, ale výrazně kratšího s jinýma dvěma trenérama, s Jardou Hřebíkem a s panem Vavruškou. No a protože přišel dělat do Bohemky, nastoupil několik týdnů nebo měsíců potom, co jsem nastoupil já, on tam nastoupil jako tiskový mluvčí, takže jsme byli v kontaktu. No a on vlastně potom přišel s tím nápadem, že když mě takhle tady má, takže bychom to mohli taky takhle natočit, tak já jsem mu řekl, jo, jasně, točit, co chceš, mě to jedno, já nemám žádný tajnosti. A tak on si to točil a já jsem v podstatě vůbec to nevnímal, že se něco točí. A už vůbec ne, nevím, hrozně jsem byl překvapený, když mě potom, když to dodělal, celý ten materiál, tak mi řekl, že to je na hodinu a čtvrt, tak to jsem teda fakt koukal. No a když pak řekl, začal nějak s tím pracovat, jak, tak jak dneska se dělá, nějaký mary a tak dále, tak že to půjde do kina, no, tak teď je mi tak napůl se stydím, že film o mně, o člověku, který nemyslím si, že mám v hlavě, že filmy jsou o lidech, kteří zanechali velmi výraznou stopu a já si nemyslím, že já jsem zanechal tak výraznou stopu, abych měl mandát na to, aby se o mně točily filmy, ale prostě stalo se. Ale podle mýho názoru to může být zajímavý a já se na to sám docela těším, protože jakýkoliv časozběrný dokument, vždycky mě to zajímalo a bylo úplně jedno, o kom to bylo, protože ten moment toho vývoje v rámci toho jednoho filmu měsíců nebo i let, tak je vždycky
pro mě vždycky to bylo strašně zajímavý. Kolik čekáš procent na ČSFD? Jak se jmenuje ta kritička Mirka? Mirka Spáčilová. Spáčilová, no, tak ta je ostrá, tak doufám, že se přeúpne to. My máme 77, jo? Jako tiki-taka. No. Tak podle mě po dnešku 73. Ne, naopak. To nepodceňuj, Sašo. Ale ne, byly to jako tam zajímavé věci. Není potřeba si tady dát pěstí, že jo, a další promluvy k týmu. Teď je to hodně populární, že někdo nahrává trenéra, jak promluvá ke svýmu týmu a pak se to zveřejní. I když s tímhle ty si asi problém neměl, ale zeptám se obecně, protože teď se to hodně řeší v souvislosti s tím brněnským trenérem Martinem Sloukalem v hokeji, že jo? Jestli to je dobře, jestli to je špatně, jak to vnímáte? No to, že se to natáčí, si myslím, že je špatně. Jako, aby... Ale třeba ten Martin Sloukal i nabádal ty dorostence a říkal, jako, jo, klidně si to nahrávejte. Asi nemyslel, že to pak zveřejněj, že jo? Ale... Já když jsem to slyšel poprý, tak mi se to strašně líbilo, to, co říkal. Protože si myslím, že měl asi tak z 95% pravdu, takže já ho podporuju. Jo? Já jsem pro, protože si myslím, že to, co tam říká, má hlavu a patu a je to pravda. Já jsem to řešil se svým trenérem z juniorských let, když to posílali tu nahrávku a on mě vlastně psal na to svůj názor, s kterým já jsem se plně ztotožnil, a to je to, že vlastně ty kluci v těch 15 letech už tyhle věci musí vnímat a myslím si, že už jsou zralí na to, aby to přijali od toho trenéra a tou formou, jakou to podal, tak mně se to strašně líbilo a jak říkal, je 95% pravdy. A opravdu proti tomu nemám nic. To, že se to dostalo ven, asi by to mělo zůstat v kabině, ale možná, když to teď lidi uslyší, tak je to určitá osvěta i pro ty rodiče, pro vlastně, jak se mají přistupovat k těm dětem a že v těch 15 letech už si můžou v těch týmech to řešit sami a ne volat maminky. Ale ten trenér má jako pozici v týmu, jak každý trenér si to buduje nějakým jiným, na nějakým... ten respekt vůbec vůči těm hráčům a on pozná, co si k ním může dovolit a co ne, takže ono to potom, když to pustíš, je to úplně vydrží z kontextu té kabiny, té situace nebo toho stavu, v kterým ta grupa funguje nebo ten tým funguje, a pro některých lidí to může připadat až moc přitažený za vlasy, ale to si myslím, že prostě některý lidi to může zmást a může ho odsoudit, ale není to tak. On má určitý vztah s tím týmem a ví, co si může dovolit. On tam vlastně v článku zmiňoval, že půlka té kabiny se trošku usmívala při tom, když vlastně... Tam byla mluvil, i nadsázka, no tak musela být, protože tam taky byly nějaké jako náznaky rasistických jako a jsou to kluci, slov. Že? Kluci to vezmou, u ženského kolektivu to je horší. Že? Takže ano, Sašo. Jak já to neviděl, ale souhlasím. Dobrý. Dané? Ano, jednoznačně, ano. Jo, že to je v pohodě? Já jednoznačně ano neřeknu, já jsem dost podobný typ, jako to, co tam zaznělo. Jo. Já neměl nikdy moc daleko k tomu, abych na hráče byl přísnej, abych je skutečně tvrdě vyřval a ke sprostýmu dolu slovu taky nemám daleko. Je jenom, jak jsem starší a získám zkušenosti nějaký životní, tak čím dál tím víc o to ustupuju. Mm-hmm. Používám spíš mírnější metody, než tu agresi za A. Ale ten trenér je podle mého názoru ještě docela mladý, ne? Jo. Takže on možná za 10 let třeba už by ten projev taky korigoval. Za druhý si myslím, že to, jak byl hodně, hodně ostrej, že 15-letí kluci podle mě z jedné strany ano, musí vědět, ale z druhé strany ještě nemůžeš s nima jednat jako s dospělýma. Jo. Čili já neříkám ne, ale neříkám ani ano. Kolik je Jirkovi teď? 16. No, tak... Chytrá horákyně. Do politiky. Jako. No, ale tak já jsem to vysvětlil. Ano, stává se taky, že Jirka neví, kdy má trénink, že mu, jak tam bylo řečeno, že musí volat maminky trenérovi, toho hodně pobouřilo. Jako. Jo, stává. Jo? Bohužel. Jo, prostě já si myslím, že to přesně sedí na to, když vidím mladýho, tak ten by to potřeboval každý den takovýhle průvan. Na druhou stranu, je to taky asi nepříjemná zbraň, ty mobily a možnost nahrávat věci, které mají zůstat jako v nějakém interním prostředí, že se dostanou takhle na veřejnost. Že? Bohužel dneska ta mohlo doba, to být i horší mnohem. Bohužel dneska ta doba, ty sociální sítě, ty telefony, dneska vidíte, každý okamžitě vytahuje telefon a natáčí, ať se děje bouračka nebo cokoliv, místo toho, aby ty lidi běželi, pomáhali, tak si to natočej. Možná Petru Radovi by se to nemohlo stát, ne? Ten podle mě vybírá ty telefony před každým tréninkem. No, kdyby ho někdo nahrál a potom to dal ven, tak si myslím, že by asi dohrál v tom klubu. To nejde. To by ani ten telefon nepobral, to, co říká Petr Rada v kabině. Ale zpátky k tomu dokumentu, takže tebe to nenapadlo a jak ti teďka je, když teda víš, že o tobě v kině poběží film?
Jak jsem říkal, no, jsem tak na rozpacích, najednou je u mě film, a teď se každý říká, zase Hašek dělá chytrýho, protože já hodně mluvím, jsem dlouhej. A české... teď je o mě ještě film navíc. Dobrý, a český lev třeba? Hele, to uvidíme potom. To uvidíme. Mě tam zaujaly zajímavé boty, které jsi měl na sobě při tom tréninku, to nevíš? To byly nějaký... Co jsem měl? To nějaký gumáky nebo... Zimní, ne? Takový zimní, tam všichni měli kopačky, jo, a ty jsi tam měl nějaký holiny, nebo... To už byl asi nějaký začátek prosince, a když byla zima, tak... Než abych byl v kopačkách a byl v mokrých botách hodinu a půl, tak jsem si vzal zimní nějaký Gore-Texový, abych byl v suchu. Nechtěl dostat žádnou chřipku, víš? Abych dostal třeba koronavirus. Ale to by nějak leží pořád v žaludku, ne, ten koronavirus? Hrozně mě. Zakázaný Slovensko. Já jsem si úplně pav. Ale pozor, tak ještě český lev, není Ivan Trojan součástí té filmové akademie? Že by se to tam dalo nějak... Má tolik, tak asi jo. Že jo? Hlasuje pro sebe určitě. Ale nevím, no, taky jsem to ještě neviděl. Tak to je kategorie dokumentární. Taky s novým filmem. Kategorie dokumentárních filmů, víš, tam nevím, jestli se v dokumentárních filmech udělují nějaký ceny za herecký. Jo, kategorie určitě, určitě. No kategorie jo, ale, to je ale ne za herecký výkon. Jo, takhle, no, tak jako. Takže film může být zajímavý, ale herecký výkon nebude žádný. Já jsem nehrál, já jsem byl natáčený vlastně, to je reality show, akorát, že se spožím. Akorát si věděl, že tě nahrávají. No, věděl jsem, ale to jsem věděl a to si vůbec neuvědomuješ. No, ale když... a někdy podle mě nahrával, já jsem mu dal dlouhodobý souhlas s tím, že mě může nahrávat, kdy chce. Jasně. Takže já jsem třeba ani nevěděl, že mě nahrává v tu chvíli. Takže tam budou jako... Takže to je opravdu čistá realita, tohleto. To není... A jestli bude dobrá, tak můžeš dostat tu cenu, že? Přesně tak. A nebo angažma. A nebo naopak ho nedostanu díky tomu. Dane, z tvé kariéry je nějaký trenér, o kterém by bylo fakt jako dobrý vidět film dokumentární? No, bylo by to zajímavý o všech trenérech, jako co jsem prožil. Fakt by to bylo zajímavý a já si myslím, že já to taky mám třeba hrozně rád. Já jsem sledoval All or Nothing, jako Manchester City, sezóna za Guardioli. Teď naposled jsem si pustil ten časozběrný dokument o Michaelovi Jordanovi, což je prostě, mě to hrozně baví a přijde mi to fakt strašně zajímavý a hodně záleží na tom, by si to měl pohlídat, aby ti to dobře sestříhali. No, prostě. Ale já jsem to fakt ani neviděl, já jsem takový naivka, já prostě mu tak důvěřuju a říkal jsem mu, když to dotočil, no až to pustíš v tom kině, tak budeme ještě kamarádi, nebo ti dám přes držku. A Petr říkal, já myslím, já nevím, no, ale myslím, že budeme kamarádi. Tak uvidíme ve čtvrtek. Tak dobře. Uvidíme ve čtvrtek.